Krásné dobré dopoledne vám všem, kteří jste právě teď na příjmu dvojky. Mám pro vás dobrou zprávu. Přesně 5 minut po 11. hodině začíná tobogan a začínáme opravdu v přímém rozhlasovém přenosu. Jsme tady, samozřejmě dodržíme všechna platná nařízení. Pokud vám budu dneska připadat já nebo mý hosté malinko zahuhlaní, tak máme samozřejmě na sobě roušky a vysíláme bohužel bez přítomnosti publika. Já doufám, že publikum máme právě teď u rozhlasových přijímačů a nebo u webových kamer. Mávám na vás, jsme tady. Za malou chvíli dorazí i mý dnešní hosté, ale zatím tady nejsou, protože vlastně neví, v jakém pořadí mají přicházet, protože dneska tady máme opravdu tobogan slavnostní. Milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Aleš Cibulka a právě začíná vyhlášení výsledků soutěže Bystrouška. Pro vás, pokud byste nevěděli, je to soutěž o nejlepší dětskou audioknihu minulého školního roku, kterou pořádá Asociace vydavatelů audioknih ve spolupráci se Sdružením pro tvořivou dramatiku. Budeme vyhlašovat 3 nejlepší audioknihy v kategoriích pro děti ve věku od 4 do 6, od 7 do 11 a potom od 12 let. No a některé oceněné přivítáme i tady v našem vysílacím studiu. Mimochodem je to poprvé za těch 30 let, kdy tobogan vysíláme z rozhlasového studia. To se ještě nestalo. Je tady první host, naproti mě usmívavý, teda já doufám, že se pod tou rouškou usmívá, ale podle očí to vypadá, že jo, čestný patron této soutěže, kterým je herec Matouš Ruml. Matouši, krásné dobré dopoledne, vítej tady ve studiu dvojky. Krásné dopoledne. Jak se člověk stane patronem Bystroušky? Jak se k tomu dostal? Ty jsi původně byl nominován, zalíbilo se ti to, tak jsi si řekl o patronství, nebo jak to funguje? Já jsem cenu Bystroušky dostal v 0. ročníku, nebo audiokniha, kterou jsem namlouval, tak byla oceněná v 0. ročníku. A protože já dost často načítám audioknihy pro děti nebo pro mládež, tak ale to jsem neměl žádnou knížku, tak aspoň takhle čestná pozice. Jo, aspoň takhle si se vetřel jako patron. To si udělal velmi prakticky. Jak to hodnocení probíhá? Protože Bystrouška je pro mě velmi sympatická v tom, že způsob toho hodnocení, že hodnotí sami děti, je fascinující. Jak to probíhá? No tak cena Bystrouška je právě zvláštní a specifická v tom, že každý rok ta porota je putovní. To znamená, že každý rok je jiný divadelní nebo soubor dětský. A letos se toho ujal divadelní soubor Vydýcháno, který tímto moc zdravím. On původně měl být přítomen na tom vyhlášení, ale situace je taková, jaká je, takže nemůže. No a to hodnocení čistě, jakým způsobem budou hodnotit děti, to je vždycky na nich. Mm-hmm. A my jsme tam byli přítomni na jedné té hodině a na tom, jakým způsobem oni hodnotili. A musím říct, že to bylo velmi, velmi jako obohacující, zvláštní a v mnoha ohledech to bylo nekompromisní, protože děti, jsem zjistil, že jsou velmi jako nekompromisní diváci a kritici. Já tady mám dokonce, děti samozřejmě psali to své hodnocení a mně se dostal do ruky některé ty větičky, které zapsali do těch svých hodnocení. Já je budu v průběhu toho dnešního toboganu číst, ale třeba nebudu konkrétně říkat, kdo to byl, jo? Ale na adresu jednoho velmi slavného českého herce se objevily 2 takové poznámky. Líbil se mi mužský hlas, byl velmi příjemný. Na straně druhé jedna dívka napsala, interpretův hlas na mě působil spíš uspávajícím dojmem. Mám tady v závorce, kdo to je, ale nebudu mu kazit sobotní den. Mimochodem, mně se moc líbí, že vlastně už když se vybírala ta porota, tak vzhledem k tomu, že máme ty roušky, já mám zamlžené brýle a jenom matně tuším, kde sedíš v tuhletu chvíli, tak soubor Vydýcháno byl vybrán velmi prakticky, jako myslím, do dnešní doby. Ano. Matouš Ruml, čestný patron soutěže, je společně s námi tady ve studiu a na telefonu právě teď zástupce jednoho z organizátorů, tedy Asociace vydavatelů audioknih, Alan Piskač. Krásné dobré dopoledne, zdravíme z přímého přenosu. Dobré dopoledne, zdravím vás i zdravím posluchače, dobrý den. Alene, já jsem velmi zklamán, protože vždycky, když přicházíte, a vy to dobře víte, do přímého přenosu toboganu sleduju, jaké máte kalhoty, abych zjistil, co moderního se nosí. Doufám, že i vy jste teď slavnostně oděn při vyhlašování výsledků soutěže Bystrouška a nesedíte u telefonu doma v trenýrkách jen tak. Ne, ale že vy víte, že když já mám jít do toboganu, vždycky si vezmu to nejlepší, co doma najdu. No právě. A mám opět koskované kalhoty, aby tradice byla dodržena a je mi
líto, že tam nemůžu být a je mi líto, že tam nemůžou být děti z divadla Vydýcháno z Liberce. Mm-hmm. Pro ty, kteří by třeba nevěděli a slyšeli to poprvé, co je tedy Anketa Bystrouška? Já jsem říkal nejlepší dětská audiokniha minulého školního roku. Můžeme prozradit něco víc třeba i z historie téhleté ankety, která už začíná být celkem slušná? Ano, je to dcera určená pro nejlepší audioknihu pro děti a mládež, která vyšla za uplynulý školní rok. Přihlašovat své tituly tam můžou všichni vydavatelé audioknih a vybírá je dětská porota, tak jak řekl Matouš Ruml. A my si vážíme toho, že každý rok nám Sdružení pro tvořivou dramatiku, což je druhý spolupořadatel této soutěže, vybere jeden zajímavý dětský dramatický soubor, který působí zpravidla při základní umělecké škole. Snažíme se, aby to putovalo po krajích České republiky, aby jsme měli vždycky porotu z jiného kraje než ten rok předtím. A děti nám dají odpověď na otázku, co se líbí nejvíc jim a co jsou ty nejlepší dětské audioknihy podle nich. No a to se za malou chvíli dozvíme. Ale ne, já moc děkuji, zdravím vás domů a doufám, že příští rok se uvidíme opět v přímém přenosu a já se na ty kalhoty podívám osobně, abych viděl, co se nosí. Mějte se krásně, hezký den, hezkou sobotu. Zdravím, nashledanou. Alan Piskač z Asociace vydavatelů audioknih, společně se mnou čestný patron soutěže Matouš Rumlno a před studiem už sedí někteří z oceněných. Ovšem, jak to dopadlo ve třech kategoriích, to se dozvíme až za malou chvíli v dnešním slavnostním vyhlášení výsledků soutěže Bystrouška. Bohužel nemůžeme tady ani zpívat, to vy dobře víte, ale my jsme to udělali tak, že jsme se podívali do slavných českých pohádek a připomeneme si některé slavné české filmové písničky. Je krátce po revoluci a do kin se dostává film s Filipem Blaškem a Jiřinkou Bohdalovou Nesmrtelná teta. Vzpomínáte, to už byla taky tvoje, to byl už jako cílová skupina, ne? To jsem byl cílová skupina. Že jo, Nesmrtelnou tetu. Ano, to si velmi pamatuju. Ano. Musím říct, že jsem se trošku bál vizuálně, to je takový můj první dojem z té pohádky, ale když jsem to pak viděl v dospělosti, tak je krásný. Jo, tak já ti to připomenu. A samozřejmě vám všem na našem příjmu. Tenkrát se o píseň postarala zajímavá dvojice Lucie Bílá a Kamil Střihavka a vznikla nádherná píseň, která se oficiálně jmenuje A pohádky je konec. Milí posluchači, já to nebudu oddalovat, protože nervózní jsou všichni ti, kteří se účastnili Bystroušky i mý hosté před studiem, protože právě teď se dozví, jak vlastně dopadly. Dámy a pánové, milí posluchači, je tady první kategorie audiokniha pro děti ve věku od 4 do 6 let. Na třetím místě se umístily české národní pohádky Karla Jaromíra Erbena v interpretaci Petra Štěpánka. Vydavatelem je GMP Group Kolibris. Místo druhé, bylinkové pohádky Jany Burešové, interpretkou je Jitka Schneiderová, vydavatel Albatros Media. No a nejúspěšnější audioknihou pro děti ve věku od 4 do 6 let se za loňský školní rok stala kniha Luka Pearsona a Stevena Davise Hilda a Pidi lidi. Interpret Marta Isová, vydavatel One Hot Book. Já doufám, že vítěznou audioknihu si třeba vaše děti poslechnou, ale abyste měli představu, za co Marta Isová, která se bohužel nemohla zúčastnit toho dnešního udílení cen, tuhle cenu, tohle ocenění získala, alespoň kratinká ukázka Hilda a Pidi lidi. Tak poslouchejte vy, otravní skrčkové, zaječela. Jménem lidských bytostí obývajících tenhle dům, nyní bez dalších odkladů zahájím vaše nucené vystěhování. Hilda byla bez sebe vzteky. Běhala po obýváku a kuchyni a metla před sebou koštětem. Vzduch zaplnila oblaka prachu a tenounké vyděšené hlásky. A ven, křičela Hilda a oháněla se koštětem čím dál rychleji a zuřivěji. Padejte odsud, povídám, zmizte. Metla neviditelné Pidi lidi po podlaze, až je vymetla na zápraží. A ať už vás tady nevidím, zavolala za nimi a práskla dveřmi. Otočila se zpátky do místnosti a hlasitě oddechovala. Maminka stála u jídelního stolu a zírala na ní s otevřenou pusou. Páni,
To bylo něco, řekla uznale, ale trochu z tebe šel strach. Marta Isová a nejúspěšnější audiokniha pro děti ve věku od 4 do 6 let, Luke Pearson, Stephen Davis, Hilda a pěti lidi, vydavatel One Hot Book. Dámy a pánové, milí posluchači, pod dohledem patrona, je to v pořádku? Ty jsi jak státní notář. Je to velice v pořádku. Já bych ještě jenom doplnil k tomu hodnocení té dětské poroty. Tak bylo právě úžasný, že my jsme tam předčítali ty názvy těch audioknih a ty děti měly vyjádřit jakoby emočně, jaký pocit měli z té audioknihy. A bylo velmi jednoznačné, že když se ozvala Hilda a pěti lidi, tak tam byl jásot a nadšení, příklad jo, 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 hurá, takže to je velmi, velmi na místě to ocenění. A na druhou stranu zase, když se tam zvala jiná kniha, tak se ozval třeba i bučení a tak. Takže to je velmi právě to nekompromisní. To teď přijde na řadu, možná i štěkání. Milí posluchači, druhá kategorie, audiokniha pro děti ve věku od 7 do 11 let. Na místě třetím Hrdinův atlas smrtících draků autorky Cressidy Cowell, interpret David Novotný, vydavatel One Hot Book. Místo druhé Vladana a prasopes Barbory Haplové, interpretkou byla Tereza Dočkalová, tuhletu audioknihu vydal Radioservis. A je tady místo první, nejúspěšnější audioknihou pro děti ve věku od 7 do 11 let loňského minulého školního roku se stává Baron Prášil Adolfa Veniga. Interpretem je Miroslav Táborský a vydavatelem Suprafon. No a opět malá ukázka nejúspěšnější audioknihy. Já jsem, přiznám se, býval trochu zbrklý a v horlivé snaze zavděčit se našemu veliteli provedl jsem takovýhle kousek. Postavil jsem se před hlaveň největšího děla a v okamžiku, kdy dělostřelec vypálil ránu, skočil jsem na kouli, abych se dostal do pevnosti. Ale jak tak letím na kouli, jako na vzdušném koni, náhle mne napadne. Ty jsi tomu dal, vždyť se z pevnosti nedostaneš. Chytnou tě a jako špech dostaneš oprátku kolem krku. Jak nečestné to bude zakončení tvé slavné vojenské dráhy. Nejúspěšnější audiokniha pro děti ve věku od 7 do 11 let, Baron Prášil Adolfa Veniga, Suprafon a Miroslav Táborský. Mirku, krásné dobré dopoledne, vítejte v Toboganu. Dobrý den, to je hezký. Jdete kolem, uslyšíte svoje... Jdu kolem, slyším, jak mluvím. Jste tady jako nejúspěšnější interpret a během té ukázky tak jako utrousil čestný patron soutěže, že je doba pro slovu a projevu. Já myslím, že je ta správná chvíle, abyste se taky projevil. Ježkovi oči, a v jakém smyslu se mám projevit? K audioknihám, k době, ke květinám, nebo co je Já myslím, že jenom k těm hezkým věcem, takže k těm audioknihám. K audioknihám. Ano, ano, měla by to být taková děkovná řeč vlastně vítěze, interpreta nejúspěšnější audioknihy. Tak já děkuju, děkuju všem, děkuju rodině. Ne, já jsem rád, že jsem tuhle knížku mohl dělat, já jsem Barona Prášila do té doby nikdy nečetl. Viděl jsem filmy, viděl jsem nějaké ukázky, ale nečetl jsem si ho nikdy. A vůbec jsem netušil, že jak my známe ty nejznámější historky, tak i ta dělová koule, to je z těch jako jedněch nejznámějších, jak Baron Prášil přestupuje z jedné koule na druhou, tak ale tam jsou tak drsný příběhy, které právě nebyly použitý v těch filmech, a to, ale neuvěřitelně krásný a zajímavý a nápaditý. Takový třeba, jak on jede po zasněžený ruský krajině, jede na koni a večer už je unavený, tak přiváže koně ke sloupu, který tam jedinej čumí z toho sněhu. Ráno se probudí a říká, kde mám toho koně. A zjistí, že není na sněhu, ale na holý zemi. A že v noci byla obleva. A že ten kůl, co koukal ze země, je špička kostela. Špička věže kostela a ten kůň tam nahoře visí. To mě moc potěšilo, že jsem se k těmhle těm příběhům dostal. Promiňte, to je opravdu pro děti od 7 do 11 let tohleto? No já tu kategorii nevybíral. To je hezký. Mirku, jak zaujmout tuhletu generaci? To je jedna, myslím, z nejtěžších věcí pro interpreta audioknihy v době, kdy, já nevím, je televize, je internet a najednou jenom, v uvozovkách jenom audio, jak nastartovat tu dětskou fantazii, aby začala pracovat? No,
To je obecně problém. Čím zaujmout děti, aby, a je potřeba, aby to měli ve správném věku. To se řeší i u divadla, že jo, jak se tak, jak nás vodili ještě v dětství do toho divadla a pro nás to bylo třeba nevhodný, tak jsme se nudili, že jo, někteří měli tenkrát ty skobičky a verzatilky s rejží a podobně. A tak vlastně já si myslím, že vždycky jak u divadla, tak u všeho, u literatury, u filmu, je potřeba, aby ty děti dostali to ve správném věku. A to je nejtěžší odhadnout, co je ten správný věk. Protože třeba můj starší syn vyrůstal na Harry Potterovi, ale když byl první díl, tak mu bylo stejně jako tomu Harry Potterovi. Ano. A on spolu s ním stárnul. A na začátku je to skoro pohádka, na konci je to horor. A dneska, když si to nějaký dítě jako chce pustit, tak si může pustit všechny díly za sebou. No a teď, kde je ten správný věk, jo? A to samý u těch knížek. Ale myslím si, že obecně audiokniha, stejně jako rozhlas, rozhlasové hry, jsou ideální pro probouzení fantazie, protože tam nemají ten obraz. Já to vidím třeba na Loutkovém divadle, kdy ty děti dneska opravdu koukají na ty naprosto reální šílený věci, jako je v tom Harry Potterovi, v Pánovi prstenu a takový, kde to je realita. Ale pak tam je najednou jako loutkovej dřevěný drak. Jsou tam tři hlavy na hadrových rukávech a ty děti se normálně bojejí, protože se připojí na příběh a funguje fantazie. Že to není reálně všechno jim ukázaný. A to je podle mě u audioknih to samý. Mají k tomu jenom uši a můžou si představovat. Ten film si natočejí sami k tomu. To byl jeden z nejhezčích projevů za poslední dobu, kterou jsem slyšel. Krásný to bylo. Děkuju, neměl jsem to připravený, ale tak nějak to cítím. Krása, velmi děkuji. Miroslav Táborský, ta fantazie je probuzená, já jsem se teď podíval pro sklenými dveřmi před studio a měl jsem chvilku pocit, že tam sedí Rumburak, promiňte. Já jsem vyrůstal na Arabele, tak mám takové jako už mžitky před očima z té roušky, jak se potím. Je tady třetí kategorie, audiokniha pro děti ve věku od 12 let. Místo třetí, Klub divných dětí Petry Soukupové. Interprety byly Patricie Pagáčová, Kristýna Podzimková, Matyáš Valenta a Robert Hájek, vydavatelem One Hot Book. Místo druhé, Nový návrat Malého prince Richarda Bergmana. Interprety byly Michal Dlouhý, Jan Kaniza, Jiří Lábus, Miroslav Táborský a Matěj Havelka, vydavatelem Suprafon. A místo první, Naslouchač Petry Stehlíkové, interpretka Jitka Ješková, vydavatel Audiotéka.cz. Jitka Ješková se bohužel také nemohla zúčastnit našeho dnešního předávání cen. Tak tady máme alespoň kratinkou ukázku z nejlepší audioknihy pro děti ve věku od 12 let dle verdiktu dětské poroty. Jitka Ješková a Naslouchač. Když se konečně dveře zavřely a hluk z dílny utichl, mistr se v předklonu zapřel dlaněmi o kolena a snažil se popadnout dech. Nedokážu posoudit, jestli je to podsta nebo problém, Ilane. Zana říkal a já jsem čekala, až mi poví celý příběh. Faja zuří. 25 objíždí města a Faja z Roghosu věnoval kapitánovi dýku z čirého sklenitu. Kapitán 25 prý prohlásil, že v Roghosu jsou nejnadanější sklenaři. A náš velký Faja je samozřejmě vzteky bez sebe. Touží se před kapitánem předvést. Chce ho přesvědčit, že ty nejlepší sklenaře máme právě u nás v Amárii. Zadal mi úkol. Jestli ho nesplním podle jeho představ, obávám se, že budou padat hlavy. Mistr se vyčerpaně svalil na židli a tvář skryl v dlaních. To nedopadne dobře. A za chvíli vás asi povede jiný mistr. Milí posluchači, jak jsem říkal, Jitka tady bohužel s námi nemůže být, ale mám tady zástupce druhého místa, tedy Nového návratu Malého prince a muže, který načetl ve druhé kategorii taktéž knihu Richarda Bergmana Krištofova myš. Dámy a pánové, právě teď tady u nás v přímém přenosu toboganu pan Jiří Lábus a já jsem rád, že se mi ten rumburak nezdál před studiem. Krásné dobré dopoledne. Dobré. Vítejte opět po čase tady u nás taky, v toboganu. Taky. Mistře, je čas na vaši děkovnou řeč. Krásné druhé místo, potom i druhá kategorie. Co vy a audioknihy? No tak s tím jsem opravdu bytostně spjat, musím říct, už jako několik let.
a jedna z prvních, a to jsem strašně rád, že vlastně se tak dostala do povědomí jak dětí, tak dospělých, byl, že jsem vlastně namluvil první knihu Harryho Pottera, ten první díl celý. Jo. Ano, ano. A to už je hrozně dávno samozřejmě, a to, dokonce to vyšlo ještě předtím, než byl ten film, než začala ty filmové, asi šest, kolik to bylo, asi osm dílů vlastně, ne, no. Filmové. No, takže pro mě to byla hrozně nádherná práce a musím říct, že teda pak už jsem začal točit, já hodně teda pro ty děti jsem těch audioknih natočil, no, hodně. No, zeptám se na to tež, na co jsem se ptal Mirka Táborského, no. Jak zaujmout? Jo, vlastně najednou nejste před televizní filmovou kamerou, máte jen ten svůj hlas, vy s ním dokážete věci, samozřejmě, jo, ale najednou ta generace 10, 7, 8 let řeknou si, no tak co nám ten pán bude vyprávět, jak zaujmout? Je na to jaký recept? Tady máte, poraďte. Zaprvé, já teda jsem takový, že já nepodceňuju tu přípravu a musím říct, že ta příprava na tom textu je někdy delší čas, než potom ta realizace samozřejmě, že potom tom studiu. Protože já třeba jsem hodně načet knihy Davida Valiamse, toho britského komika, herce, tu asi 8 jsem už načet, to jsou ty, a to tím, že to je třeba herec právě, vynikající anglický herec a ještě komik tomu, takže on píše knížky, které jsou tak nesmírně jako lidský a tak, a jsou tam tak fantastický postavy, které se nádherně interpretují, protože on tím právě přes ten filtr toho herectví ty postavy dokáže nádherně napopsat a já to mám vždycky vymyšlený tak, že když si to připravuju, tak já si vymýšlím, jak by ta která postava vlastně mluvila, jaký by měla, jestli bude mluvit hlubokým hlasem nebo nic. No, u dětí je to velmi obtížné, protože děti, když tam je třeba 6 dětí a má ten vlastně zahrát v podstatě každý dítě trošku jinak, aby ten dětský posluchač se v tom vyznal, tak to je docela oříšek, že jo. To už bylo u toho Harryho Pottera, když jsem tam měl celou partu těch dětí, že jo. No, a to mi právě nejvíc baví, ale tam je ještě jeden problém, že vždycky, když vlastně, já vlastně v podstatě tady pro ty děti to dělám tak, že vlastně jakoby dělám dramatizovanou četbu, jo. Takže já to nečtu, že bych jako čet jedním hlasem všechny ty postavy, ale já opravdu jako má vypravěč, to je ten můj přirozený hlas, a pak ty další postavy, ty si vlastně stylizují do různých hlasových poloh, jo. A to mě právě na tom baví nejvíc, že si vymýšlím ty polohy doma. Ale musím to mít připravený, takže vlastně, protože když máte přímou řeč, tak tam teprve třeba po třech větách je řekl ten a ten, že jo. Ale to já musím mít napsané už předem, kdo to říká, abych naladil ten hlas ty teřině, že jo. Ale musím vám říct, že když točím tak 3 hodiny, nejdýl, už to nejde, tak jsem docela z toho vyčerpaný, protože vlastně já tam vlastně dělám vypravěče a další třeba 7 nebo 8 postav, jo, v tom příběhu. Takže je to teda docela je to záhul, ale mě to hrozně baví a hrozně mi to těší. No. No, a máte na to nějaký značky, jakože ve chvíli, kdy přijdete na ten hlas a říkáte si, no. Doma nesmí to být moc Tlučhořová, moc Marcinsnová, nesmí to být Baba z Bažin, no. A přijdete na ten hlas? Jo. Jak si zaznamenáte, jak vypadá? No tak když mluví nosově, tak je to Luděk Kopřiva, tak co tam píšu Kopřiva třeba. A když mluví takhle, tak je to Brodský, že jo? Takže takhle, že jo? To je Brodský, aha. No takhle třeba, ježišmarja, no takže pane Cibulka prostě má. No tak to je takhle, že jo? No a takhle to vlastně, já si to takhle vlastně dělám, že jo? A dá se to udělat zpětně, že přijdete na nějaký hlas, zrovna nic netočíte, no. Přijdete na hlas a říkáte si, tím ještě nikdo nemluvil, ten si musím jako dát do foroty, že až přijde nějaká práce, tak ho použiju? No já vždycky se musím spojit s tou postavou. Jo, s tím charakterem ty figury, pak jo. Jako volím tu hlasovou stylizaci, jo. Když vím jako, jak ten, a ten Valiams má ještě jednu velkou výhodu, když namluvám tady ty knížky, že on vlastně, tam jsou hodně ilustrované ty knihy, jo, a každá postava, ano. Tam má svůj obrázek. Ano. A on má jednoho ilustrátora, jak se jmenuje, ten Angličan, jo, ale bez vady, jo. A podle toho obrázku, že já si to trošku jako nastylizuju, že jo, podle toho portrétu. A není takhle. Člověk pak zblblý, že když máte udělat v divadle třeba lábuse, že ten lábus už vám moc nejde, že se do toho motá jako jiný postavy? No proto já už divadlo moc nedělám. A tohle, jak teď mluvíte, to je normální lábus, jako původní, jo? No teď by to měl, no přes roušku, tak to je lábus jako ta filtrovaný. To je filtr. No, zatím jsem znal jenom filtrovaný kafe, no, milí posluchači, filtrovaný lábus, filtrovaný Táborský a filtrovaný ruml s filtrovaným Cibulkou v přímém přenosu Toboganu a my si dáme další pohádkovou filmovou písničku, další úžasná, no vlastně pohádka nebo film pro děti Dívka na koštěti, Petra Černocká, no a co bude zpívat, to už ani nemusím dodávat. A během Saxány se tu
rozhořela debata, jak načítat, dabovat nebo do audioknihy vtělit co největšího padoucha. Miroslav Táborský se shodl s Jiřím Lábusem na Voldemortovi, tedy když byla řeč o Harry Potterovi, protože Jiří Lábus ho četl tedy v té audioknize, Mirek ho dělal ve filmu. Jak teda dělat padoucha? No, tak vy takový hodní, sympatičtí, milí lidé, Matouš taky jistě dělal nějakýho hajzlíka k tomu srdcem. Jak dělat padoucha? No, tak já vám Rumburaku, vy no, máte takhle zkušenosti. No tak Rumburak, no, já to bral jako kladnou roli, on toužil po lásce, no, a bohužel měl překážky, že? Já to samý, vždycky, padouch musí mít kladný stránky. Ano, samozřejmě. Pak je zajímavý. Ano, pak je zajímavý. Ale já mám vzpomínku na prvního padoucha jako dítě, co jsem viděl, mě úplně fascinoval ten herec. A to byla pohádka Princezna se zlatou hvězdou a Martin Růžek hrál toho, jak se jmenovala ta postava? Kazisvět. Princ, nebo... No, jistě. Ale to mě úplně fascinoval ten Růžek, jo. A já jsem byl z toho úplně... Ten mě bavil nejvíc z toho filmu jako dítě, teda musím říct. No a já proto jsem si vždycky, když mluvím padouchy, tak já volím takovej ten řezavej, jakom ten Růžek měl takovej trošku, jo. Takovej je ten projev. Baba z Bažin, ta byla taky taková. No, tak to byla taková. Takhle se smála. Ne, dobrý konec, ne. Jak se mene žít, zdane žába, jo. My milujeme tu repliku, jak říká na tom zámku. Říká, tam jsem už dlouho, tam jsem nikdy nebyla. Jo, ano. No, krásný, takhle se dělají padouši. No ale teď mě napadlo, jako ten protiklad těm padouchům jsou ty princové, že jo, krásný. Tak jsem chtěl říct, že vy jste prince asi zřejmě nikdy, ale hrál vlastně Princové jsou na draka, tam jste byl bachatka. Debila, to jsem hrál debilního prince. Byl to prince, ale debilní. A bylo jich víc potom, nebo se? Ne, to byl ten debil, pak už nebyl žádný. Pak to byly sami svině. Já hrál vlastně sami svině v pohádkách pro děti. To je zvláštní. To jsou ty ministři zlí pro, že jo, třeba Tajemství staré Bambitky, to je pěkné. Nebo lakomce, jako to byla ta nejlepší přítel, jak se na to lakomil, hraběte nějakého, že to jsou samý, a to se hraje nejlíp, teda musím říct. No, taky princ. Jsem těch kladných postav v pohádkách tolik nezahrál. Tak já myslím, že... No, jak to proberem, čím to mám? Já to zatím mám naopak. Já se na ty padouchy těším právě. Teď tady čerpám inspiraci. No, ale tak jako teď už taky stárneš, jo? Ale ty si ty prince odehrával. To byla doba, kdy tak jako si malebně jel na koni, ne? Že jo? No, ano. Ale teď, když jsem viděl toho posledního prince, jak jede na koni právě, tak ty kouty už vylejzaly tak moc, že jsem si říkal, to bude asi jeden z posledních tady kladných. No tak má starosti princ taky s královstvím, že jo? Tak až mu ty vlasy vypadaly. Nějakou dobu se to dá dolepovat. No. To jako maskéři, a vy jste s tím se stalo už. Já nedolepuju, no někdy mě přelepujou úplně zase. Ale u vás těch pohádek Lotrando a Zubejda, to je taky krásná. Ale tam jsme se nepotkali vlastně, já hrál první půlce. My jsme se pohybovali v jiných světech. Jako, a byl tam nějaký princ, jako třeba kdysi někdy? Jako... Ne. Taky ne. Princ nebyl. A to je lepší princ možná zase, nebyl. Ale jako víš co, Matouši, to je přece strašně zodpovědný, že jako musíš být ten idol a teď musíš jako sošně vypadat. Jo? A teď samozřejmě ta plejáda těch úžasných českých princů, který byli před tebou, to je strašně zodpovědný. Ne? No, jakoby je zároveň, jak musí být pořád sympatický právě a tak jako kladně hrdiný a vlastně zástupce toho diváka, tak tam mnohdy oproti těm, já jsem vždycky záviděl těm okolním postavám, že tam právě mají co hrát, že mají jako, že tady to je vlastně spíš takový, aby hlavně byl sympatický a milej, no. Jo, ono samozřejmě, to se fakt hraje blbě. Člověk taky jako, nebo to je Romeo, že? Jo. Romeo ze Shakespearea, to je vlastně taky jako takový zamilovaný, no, aby z toho nebyl vždycky blbec, no. Jo, jasně, ne, ale já třeba sleduju, že u těch pohádek, jak to samozřejmě postupuje časem a jak ty děti jsou zvyklé na hlubší a další věci, že dřív princ princeznu na konci pohádky jenom drobně políbil, ať je to princezna se zlatou hvězdou, jako jakákoliv pyšná princezna, že dneska jako už ty líbačky jsou větší. Je to pravda, jako že už dětský divák chce vidět víc? Já jsem teda žádnou velkou líbačku s princeznou nikdy neměl. Ne? Já jsem taky měl takovou. No, tak zatím jsou oblečeny všichni ty lidi. Já myslím, že to pořád je cudné. Pořád cudný polibek. Pořád je to o lásce, není to o ničem jiným. Jo, takhle, dobře. No, my jsme tu dneska hovořili o současných audioknihách, to jsou idolové současné generace, ale víte, co by mě zajímalo, když se vrátíte vy do těch svých 7, 8, 10 let,
Tenkrát, no audioknihy ještě nebyly, vlastně byly svým způsobem, pan Heger vyprávěl pohádky, byla to už audiokniha, možná jo, Spej byla Hurvínek, já nevím, byly samozřejmě vyprávěné věci. Co jste v tu dobu měli rádi vy, Jirko, jako takový opravdu 6, 8, 10 letý kluk, co jste čet, co jste poslouchal? No takhle, já jsem měl takového koníčka zvláštního, já jsem to někde vyprávěl, protože já chtěl od 5 let být herec. Já jsem měl první loutkovou pohádku, měl jsem sobě Hurvínek, nebo co to bylo, já jsem úplně unesený, mě se to tak strašně líbilo. A já jsem řekl, já budu herec. Matka, jo, to budeš herec. Moje matka byla zdravotní sestra, táta byl architekt, takže ty měli úplně jiný profesor a vůbec to jako nikdo neměl s herectvím nic společného, ani v rodě před nám, ještě před mými rodiči, že vůbec. No a já pak, když jsem se naučil, já jsem tam hodně čet, opravdu jsem jako kluk čet strašně moc a rychle jsem se naučil velmi rychle číst a když už mi bylo takový těch 8, tak jsem si vždycky kupoval takový, to bylo na Staroměstském náměstí prodejna knihkupectví divadelní literatury. Aha. A tam se prodávali takový malý edice, to se jmenovalo Divadelko, ta edice, nebo Hry pro loutky, to už byla větší, a tam byly texty loutkových pohádek pro loutky, jo. A já jsem se kupoval a já jsem přišel domů, vzal jsem hrnec a teď jsem si představil, že jsem herec v rozhlase a celou tu pohádku jsem čet mý matce, ta už měla z toho nervy. Říkala, aby si raz něčím jiným, pak už říkala radši, protože já jsem to četl a co tě hodili. A měnil jsem už ty hlasy tam tehdy, jo. Takže jsem se vlastně jako dítě už takhle, mě to bavilo, že jsem hrál krále, prince, čerty, já nevím, co všecko, jo. A tu pohádku jsem takhle četl do toho hrnce celou. A to mě úplně fascinovalo. Jde krásný, a to posluchači to neviděli, ale vy jste ten hrnec teď imaginárně držel. Čemu tam byl dobrý ten hrnec? Jakože to ozývalo v něm. Jakože to byl jako mikrofon, takhle, no, že to jako měl i jako ten zvuk trochu, takový malý hrneček to byl, spíš takový kafáč, takový nějaký, nebo takový. No, takže to mě strašně bavilo. No a já jsem opravdu musel být odkojený rozhlasem, protože já jsem vlastně měl televizi, až mě bylo až 18, když jsme jako měli televizi doma, takže já jsem miloval ty rozhlasové hry a pohádky a interprety teda skvělý, jako třeba Karla Hegra, to byl veliký mistr, nejen jako rozhlasu, ale veliký herec a další, že jo, vlastně a Brodský a všechny ty vypravěče a to byly pro mě prostě vždycky u toho rádia, já jsem strávil strašně hodin a byl jsem úplně u vytržení z toho, no. Je, a teď až tady budeme za 50 let vyhlašovat, jako 55. ročník Bystroušky, já poslouchal ještě Lábus. A škoda, že jste to netočil, jako myslím, že pohádky z hrnce teď, kdyby vydal český rozhlas, to by byla bomba. To je hezký název, pohádky z hrnce. Nebo do hrnce. Nebo do hrnce, pohádky do hrnce. No. To je krás, to zní jako kuchařka. Mirku, kdo byl blízký vašemu srdci, když jste byl v tomhle věku? No, já, pro mě je neděl jako dětství, a nedělní oběd spojený s tím, že po obědě jsem si šel do pokoje pro polštářek, přitáhl jsem si ho do kuchyně, kde jsme měli rozhlas po drátě a tam byla nedělní pohádka. Já jsem si ulehl pod ten rozhlas na zem, dal jsem si pod hlavu ten polštářek a tím já jsem jakoby odkojený. Takový ty jména, co mi uvázly v hlavě, jednak režisér Jan Berger, Karel Weinlich, zvukové efekty, to jméno mám do dneška, Artur Šviha. Jo? To jsou pro mě jména, které... To jsou legendy. To je pro mě ale vůně pohádek. Všech těch, a tam samozřejmě jsem poslouchal tyhle ty mistry, o kterých mluvil Jirka, protože to pro mě bylo jako svátek vlastně. Jako já to měl spojený. Když nedělní oběd, tak k němu patřila pohádka. To bylo jako ten moučník. A to je dodnes. To je dodnes, protože je úžasné, že tahle ta jistota na vlnách Českého rozhlasu Dvojky neustále je. A v sobotu ještě byly otvorené hry pro mládež. No jsou pořád, samozřejmě. No, jasně. A v neděli pohádka, ano. A pak samozřejmě, jako, tak jsem z generace, která taky neměla ještě tyhle další možnosti, které dnes mají, takže pak to čtení, no. A to už pak, když se blížíme k těm 10 letům, no, tak to byl kompletní Karel Maj, Foglar, jo, tyhle ty knížky prostě v té knihovně musely být a to bylo to čtení s tou baterkou pod peřinou, aby maminka nevěděla a podobně. No. To je hezký. Jiříček s kastrůlkem, Jiříček s polštářkem. Tak jak to měl Matouš o generaci, možná o dvě generace mladší? No, já měl vlastně takového jediného nejoblíbenějšího interpreta a tím byla moje maminka, která nám s bráchou vždycky před spaním
četla pohádky, ale ona je nejenom četla, ona je právě i předehrávala, měnila hlasy a my jsme to milovali. A možná i tam ta moje láska k těm, obecně ke knížkám, k pohádkám, nebo k tomu herectví vlastně i byl prapůvod a na to do dneška vzpomínám, že nejoblíbenější moje pohádka byla o Koblíškovi, kdy jsem se těšil, až maminka začne mluvit Lišku a Koblíška zpívat a opravdu měnila i hlasy a tak to byl takovej můj jako prapůvod toho i poslechu, i když jsem se to naučil mít rád a pak mě dost určoval to v pozdějším věku fantazy, že jsem začal číst Pána prstenů a Zaklínače Sapkovskýho a Harryho Pottera a to teda později jsem četl, já miluju fantazy, proto je i jako i načítám a mám k tomu blízko a hrozně mě to baví. A jako trojnásobný tatínek předčítal se dětem, anebo teďka nejmladšímu prckovi, to je rok a půl, to už je na pohádky? To už je na pohádky, no. Já si teda mám tradici, že si jako vymýšlím pohádky před usnutím, takže... Že si je nepamatuješ. To ne, ale jako pamatuju, ale my je samozřejmě čteme, ale jako já si chci vymýšlet nový pohádky, takže... No teďko on má takový období, kdy rád hraje fotbal a strašně rád kope, takže my máme království, kde ten hlavní princ nemá meč a nejezdí na koně, ale hraje fotbal a poráží všechny, má turnaj fotbalový místo jako rytířskej a teď dokonce mu vlk ukradl míč, v lese se ztratil a takže takhle. Aha, tak ještě, že neumí číst, by se kouknul do novin a zjistil, že ve světě fotbalu se dějí úplně jiný věci, než romantika, o který tady mluvíš. Je mu rok a půl. Zatím to žere. Zatím mu to neříkej. Milí posluchači, posloucháte přímý přenos Tobogánu. Dnes prvně v historii 1247. díl po 30 letech vysíláme z rozhlasového studia a vy jste u toho. Jiří Lábus, Miroslav Táborský, Matouš Ruml a je tady další slavná pohádková píseň. Já vám schválně neřeknu, z jaké je pohádky a kdo jí zpívá. Schválně, jestli to poznáte za vteřinu nebo až za dvě. Milí posluchači, orouškovaná čtveřice vás zdraví z našeho rozhlasového studia. Máte šanci se podívat na webové kamery a nebo potom, jak jsem říkal, od pondělka na webový záznam vyhlášení výsledků soutěže Bystrouška. Společně se mnou ve studiu Miroslav Táborský, Jiří Lábus, Matouš Ruml, samozřejmě jenom doplním šilně smutná princezna Helena Vondráčková, Václav Neckář. A když jsme u toho zpívání, tak tu mám pro vás pozvánku. Vy víte, že Tobogán letos slaví 30 let. Jsme nejdéle vysílanou nejenom českou, ale i evropskou talk show. Budeme slavit. V sobotu 28. listopadu budeme vysílat dvouhodinový přímý přenos slavnostního koncertu. Uvidíme, jestli bude s diváky nebo bez diváků. V každém případě budete mít šanci poslouchat nejenom po éterových vlnách, ale i se dívat na web. Mými hosty budou v abecedním pořadí, aby se nám holky nehádaly. Monika Absolonová, Marcela Březinová, Ilona Čáková, Petra Janů, Hanka Křížková, Leona Machálková, Dagmar Pecková, Jitka Zelenková a exkluzivními hosty osobně. Pánové, ať vidíte, že nejsme jen tak ledajaký pořad, Freddie Mercury a Elvis Presley. My jsme zjistili, že žijí a přijdou. No tak to je skvělý. No, ani to tolik nestojí. No. Takže to bude 28. listopadu v sobotu. No a teď se dostáváme k naší pravidelné soutěži. Minulý týden jsme vzpomínali na Petra Nováka. Hrajeme tedy o jeho CDčko originálních nahrávek, které teď aktuálně vyšlo k jeho nedožitým 75. Vítěz dostane i cibulku v kalendář pro pamětníky na rok 2021 a předplatné cibulkových křížovek pro pamětníky, které vycházejí ve spolupráci s Dvojkou. Já jsem se vás ptal, kde žil většinu života Petr Novák. Ptal jsem se na konkrétní ulici. Správná odpověď v Legerově ulici v Praze. A jako 33. odpověděl Vladimír Dočkal z nádherného místa, to oceníte, z Doloplas u Olomouce. Doloplazy mě fascinují, pozdravujeme k vám, Vladimíre, a posíláme cenu. No a je tady dnešní otázka. Pište na Tobogán zavina rozhlas.cz a já se vás ptám. Miroslav Táborský obsadil tedy první místo v audioknihách pro děti ve věku 7 až 11. Jak se jmenovala ta audiokniha, kterou načetl? Stačí dvě slova a dostanete se mezi správně odpovídající. Správnou odpověď se dozvíte za týden, to budeme vysílat opět v přímém přenosu. No a mými hosty budou kulatináři, tedy ti, kteří letos slavili kulatiny. Jirko, to byste mohl klidně přijít, že? Aha. Ano. No. To už bylo v lednu. No jistě,
ale tak bylo to letos. Mými hosty budou třeba Pavel Trávníček, Světlana Nálepková anebo kreslíř Petr Urban. Máte se na co těšit, to bude za týden. Tak, pánové, jo pozor, já musím vyhlásit vlastně novou otázku. Já se vás ptám, pište na tobogan zavináč, když jsem jí říkal vlastně, teďka vidíte to. To bylo to, no jasně. Já koukám na hodiny, co všechno ještě musím říct, víte, a tady poslední otázku, ano. Jak jste se na mě díval, tak já jsem myslel, že mám odpověď. málem jsem to prořek. Ne, je krásný, že v tom přímém přenosu se někdy stane, že sice řeknu, kam mají kdo napsat, ale neřeknu co. Pánové, máme poslední 3 minutky. Já moc oceňuji to, že jste i v té dnešní době optimističtí, co nám zbývá. Je nějaká taková rada, ptám se na to vždycky všech svých hostů, pro naše posluchače, kteří teď sedí, prožíváme všude nás straší neveselé období, jak to přežít s dobrou myslí? Patrone soutěže, co poradíš ty, prosím tě? No, já nevím, to je těžký, no. Je to ale těžký, já si no, myslím, no, že no, spíš než radu, tak bych chtěl všechny posluchače požádat, ať jsme k sobě navzájem, jako víc ohleduplní a laskaví a milí. A tohle myslím, že když tu budeme přenášet tu pozitivní energii na toho druhýho, tak ten nám předá na nás a pak všichni budeme, jak se říká, veselější z toho. Mm-hmm. Jak to budou třeba tvoje děti? Na prcka nejmenšího roka půl se neptám, ale těm starším je kolik? 11 a 8. Jak to berou oni, že žijí v takovéhle době? Zvykli už si na to, nebo? No, já myslím, že si do jisté míry zvykli, cítí to jako povinnost nějakou, jako co se týče roušek a podobně. A samozřejmě, že to zatím berou tak jako, že rozjitření v tom životě, že se jako něco děje zvláštního a jednou na to budou vzpomínat. No. No, my jako děti jsme si přáli 2 roky prázdnin. No. Pomalu se k tomu schyluje. Mirku, vaše rada, jak... No tak možná by, když jsme teď tak trošku zavřený doma, a když teda je zrovna i nehezký počasí, tak bych doporučoval nějakou pěknou audioknihu. Mm-hmm. Ale pak bych chtěl poprosit lidi, aby přestali ty druhý soudit za to, že na to mají třeba jiný názor. Protože to, co se v tom třeba internetovým éteru pohybuje, že ten něco řekne a kolik lidí ho za to nenávidí. Já si myslím, že prožíváme situaci, kterou jsme nikdo nezažili a dost dobře si s ní nevíme rady v sobě, kolem sebe a že jediný, co je potřeba zachovat si opravdu dobrou mysl, být k sobě ohleduplný a počkat, až se to vyřeší. Nějaký soudy si můžeme nechat na později asi, no. Děkuju moc. Moc vám sluší ta rouška. Máte jenom, abych popsal rozhlasovým posluchačům, černá rouška s bílými notami a houslovými klíči. No, aby nám bylo do zpěvu. To je krásné. No, to právě ne. Co? No, přes roušku můžem takhle, ne? Jo? Doma třeba. Doma, ano. Jirko, jak to berete vy? No, já nevím, chovejte se tak, abyste se za sebe nemuseli stydět, no tak co říct. To je hezký. No, ale tak když už jste tady, Jirko, a máte sebou všechny své hlasy, kdo by tak jako ještě poradil, můžu poprosit třeba, já nevím, třeba moji oblíbenou Růženu Tlučhorovou. Boženu, Růžena je vlastně dcera. No prosím vás, co mám doříkat, hlavně, já se bojím, já nevylezu skoro z toho, ale teď škola není, tak nemůžu krát to maso v té jídelně, že jo, vždycky brala pro naši rodinu. Protože rodinný základ státu, jak se říká, že jo, taťkovi, tak jo, taťka, popitej tady. No, bože, já to řeknu takhle, víte, přátelé, hlavně čtěte. A čtěte moje verše. Verše Mirko Hýle. Napsal jsem 15 básnických sbírek a nikdo to skoro nezná, to je velká škoda. Tak teď si doplňte vzdělání. Máte na to dost času. Bože, Mirečko, vy jste hroznej. Velmi děkuji. Dámy a pánové, to je radost, vidíte, kolik hostů je v dnešním toboganu. Teď by měl zaznít ten velký potlesk, bohužel vysíláme dnes bez publika. Uvidíme, jak to bude v těch následujících týdnech. Každopádně jsem moc rád, že na dnešní vyhlášení výsledků soutěže Bystrouška dorazili čestný patron soutěže Matouš Ruml. Velmi děkujeme. Vítěz druhé kategorie, tedy interpret nejoblíbenější audioknihy pro děti ve věku 7 až 11 let, Miroslav Táborský. Velmi děkuji a jsem moc rád, že společně s námi tady byl i ten, který obsadil společně s dalšími druhé místo, pan Jiří Lábus. Velmi děkuji. Velmi děkuji. Od mikrofonu se loučí Aleš Cibulka. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.